klidně zaspal. Pátek ráno má pít z buchtu a nic se neděje. Tak jdeme na něj. Aha, počkej. Hola, hola. Snídaně volá. Karle, ty jsi nám snad zaspal. Máš nám pít z buchtu? Co se tady stalo? Pojď ho nebem. Vážně. Co tady děláš? No vždyť jsou snídaně, říkal jsi, že na snídaně dneska upečeš koláč. No. Ty jsi zaspal, ty jsi byl někde včera. Ne, já jsem nikde nebyl. Já fakt nebyl, kolik je... Ježišmarja. To nevadí, to stihnem, neboj. Kuchařky ti udělají přípravu, pomůžou ti a ty dotáhneš prostě jenom, aby to bylo perfektní. Jo? Jo. Jo? Tak ho jdem, vstáváme. Já... Chcem usnout tak, jak ani jsem... Vypadáš úplně výborně, prosím tě, s tím si hlavu nelám. Krásně, ale ty vypadáš taky skvěle. Hlavně, aby koláč dopadl dobře. Tak já to tam jdu zařídit a počkáme na tebe, dej se dohromady. Tak jo. Ať vypadáš k světu. Ahoj. No, co je? No. Jsi zaspal, no? Dobré ráno. Dobré ráno, no. Ty kokos. No, tak já se to... Tak já se připravím a za chvilku dole, jo? Ok. A, čau. Nemohl jsem si nevšimnout za ten týden, co tady jsme, a myslím si, že to si všimne každý, je tady tenhle ten bulvr. Ahoj Karol Holíček, čau. Čau Stando. My jsme se tady už o tom bavili s Martinem, v podstatě Martin byl takový ten člověk, který se snaží to tady všechno zvelebit, a co já vím, a myslím si, že ty mi to teda trošku vysvětlíš nebo přiblížíš tu pravdu s tím bunkrem, je, že jste ho dokončovali. Ano. Je to pravda, vlastně od roku 2010, jestli se nepletu, tak ten bunkr byl vlastně tady zasypaný takovou zavážkou, kdy koukala jenom střecha, a pak jsme dostali takový nápad, že vlastně když tady budeme dělat to hřiště a ty atrakce, že bychom ten bunkr mohli uvést do původního stavu, aby byl prostě přístupný zase návštěvníkům. Takže jsme se s Martinem domluvili, já jsem se domluvil s kolegami, s klukama z aktivních záloh, s vojákama, aby nám pomohli. A vlastně vší silou jsme to zase dali tady do toho stavu, kdy nám to trvalo vlastně 4 roky. 4 roky jste to dávali dokupy, jo? Že to bylo 4 roky. Jednak finance, protože se to muselo všechno jednak odkopat, vyčistit, muselo se tady udělat i pažení, nějaký úřady. Mm-hmm. A hlavně dovybavit ho, to najdeš a nekoupíš to v nějakém obchodě, všechno se schánělo. Mm-hmm. Prostě přes nějaké shopy nebo bazary a prostě koupit unikátní vybavení, který tam je. Jo, nejsou to žádný atrapy, vlastně všechno je opravdu dobový. Originál. Tak, aby to tak bylo, aby ten bunkr byl a zároveň i žil a žije hlavně díky vojáky. Prosím tě, ty jsi voják z povolání, nebo jsi spíš voják jakoby tělem a duší, jako že to je tvoje prostě takový nějaký životní krédu? Nejsem vojákem z povolání, byl jsem vlastně členem aktivních záloh. Aktivní zálohy jsou vlastně složkou armády České republiky a ve spolupráci s naší rotou, s Ústeckou rotou aktivních záloh jsme to dávali dohromady. Já myslím si, že jako... My už jsme se bavili, se podíváme v úterý a ve středu a ve čtvrtek. Vím, že my jsme fakt měli tolika práce, že jsme se k tomu dostali až dneska. Ještě k tomu jsem zaspal, za což se omlouvám. Samozřejmě tvoje krásná lavička mě přišla probudit. Já jsem tam, prostě jsem, je to náročný týden tady, jo, protože každý den vidíme hodně, hodně věcí a vaříme a tak dále. Hele, jak dlouho, že vám to trvalo? 4 roky? 4 roky nám to trvalo. A to nám to ještě během toho vzala voda. Tady byly ty povodně, že jo? Před otvíračkou. Fakt jo? No jo. My 2013 jsme na dětský den chtěli otvírat, ale věděli jsme, že přijde velká voda, ta to přikryla celý, že to byla ještě víc než navážka, takže jsme zase zavřeli a z premiéry byla derniéra. No. Tak já myslím, že nám nezbývá nic jiného, než se začít pomalinku tady sunout, opravdu sunout těmi malými dvířky dovnitř, no a podívat se, jak to tam vypadá. Tak já teda pomalinku vcházím dovnitř, ježišmarja. Tady to je fakt jako vles do bunkru. Tak pojďte kluci, pojďte mi vysvětlovat, co tady všechno vidíme. No představ si, že jich tady bylo 6. 6 jo? 6 tady bylo ve mně lidí. 6 vojáků tady sloužilo. No přesně 7. 7 jo. 7. Prosím tě, jak on viděl ven?
Jak to zaměřoval? Oni nekoukali ven tou střílnou, ale musel tady být voják, který koukal do toho periskopu. Tady do toho periskopu on se koukal. To je jednoduchý zrcátkový periskop a naváděl toho střelce pomocí tady té bílé tabulky, kde ten voják si předem nakreslil ten terén tuškou. Aha. A tady byla ještě taková jehla, která mu vlastně pohybem ukazovala, kam kde přesně je. Mhm. Čili on vlastně vůbec nepotřeboval vidět ven, on si to tady všechno nakreslil. Ano, přesně tak. Tady je asi odpad na tu munici, která padala dolů. Ano, tam pod tím byla ještě bedna. Tady, když bylo 6 lidí, tady muselo být nedýchatelno, jako. Nebo jak to tady řešili? To dýchání nebo vůbec tu cirkulaci vzduchu, tady to muselo být zavřený? Tenhle ten bunkr je fakt geniální, oni to měli vymyšlený na tu dobu. Mm-hmm. A myslelo se na všechno, samozřejmě výměna vzduchu, nejenom, že se nedýchalo, ale museli se někam odvízit ty spaliny z nábojnic a celý se to dělalo. Něco jako v kuchyni, tohle fungovalo jako digestoř, aha, ale bylo to tady před tlakem, takže se sem tlačil vzduch, ten se tlačil tadyhle. Tam se pojďme teda za chvilku do druhé místnosti. Tady ten bunkr je ze dvou jakoby částí, tohle to je pravá a ještě tam je vzadu levá. A tady je ještě teda takový průchod, pojďme ještě dál, já se můžu poprosit, že bychom pomalinku se přesunuli ještě dál, je to tady stísněný. Jo, tady je to kolo, tím se vlastně teda se říká točí. Takhle, počkej, já to... No, přátelé, a tenhle ten příběh vlastně o tom točení, tak to chce vždycky každý slyšet ještě jednou. Hele, nebudeme si samozřejmě dělat srandu, tady teda vzniká ten cirkulace toho vzduchu, jo, a teď když se teda jako takhle tady nějak pokusím přesunout ještě úplně dozadu na druhou stranu, jestli to teda tady projdu, tak tady na tyhle ty straně vlastně úplně to samý, co je i tam vedle. Tady je opět teda periskop, kterým se dá koukat ven. Ježíš, tam je to paní, ne, to někdo jiný. Ne, tady vlastně opravdu, to je všechno funkční, tam opravdu vidím, co se děje venku. Tady koukáme na maminky na hřišti. Tady koukáme na maminky. No, a tady je opět vlastně ten samej samopal. Kulomet, který je vlastně na tamtej straně. Je to zase originál dobovej UK-59. Na U co? U UK-59. UK, vzor 59. Tomu já teda moc nerozumím. Jak se z toho vaří, nevíš. Já mám modrou, takže jo. Já taky jsem to držel v ruce, jenom když jsme to tam nasazovali. Aha, jo. V překladu je to univerzální kulomet, z toho důvodu, je to UK, z toho důvodu, že byly vyměnitelný hlavně. Během boje si mohlo vyměnit hlaveň těžká za lehkou, proto je to univerzální kulomet. Aha, ty ruský letadlo, jak oni se jmenuje? Tu, že? T-U? S-U? Ne, T-U, Tučko. Tupolev. Jo, to je taky. Tím jsme lítali taky na dovolenou, to si ještě pamatuju, Tučkem. A to bylo velký letadlo, to bylo hodně velký. No nic, tak my samozřejmě strašně moc děkujeme, že jsme se mohli podívat do útrop bunkru z roku 1900 kolik? 38 tady. 38. Mm-hmm. Ještě musím se zeptat, jak je tlustá ta stěna? Ty jsi říkal metr a půl? To je ta zesílená vlastně, která je tady. Vždycky ano. Ta jedna strana je zesílená, kde se předpokládal směr útoku. Takový zajímavý je, že směrem útoku nikdy nesměřovali hlavně zbraní. Je to z toho důvodu, aby potom Němci nemohli říct, že jsme to vyprovokovali my, že na jejich území šli ty střely a tak dál. Takže vlastně tady byl směr útoku a kulomety kryly linii republiky, aby se za ní nedostali. Vždycky koukali z bunkru na bunkru. My tady máme v krátké vzdálenosti 5 bunkrů, takže vidíme na celý. Ano, hele, dokázali byste říct v té době, nakolik třeba takovýhle bunkr přišel? Jako finančně? Tenkrát to byl 1 milion starých korun. 1 milion korun tenkrát starých korun to stálo. Jo? Protože to není sranda, kolik tun toho... Hlavně se to vozilo koněma. To se vozilo koněma, no tak jasně. A musíme si uvědomit, že jsou tím pokrytý celý Krkonoše. Tam se to nosilo v putnách. Hele, ještě kolik, jako tun, to byl. Kolik tun? Nebo tadyhle v tom bunkru je, já to odhaduju, tak řádově 250 tun betonu. 250 tun betonu, přátelé. Velký množství. Hele, máš rád nějaký dobrý jídlo? Mám. Jo, a co nejradši jíš? Steak. Steak. A my dneska děláme buchtu. Dám si klidně buchtu. Jo, dobře, tak když budeš mít čas a vyjde ti to, tak se zastav tady na hotelu Kocanda a oni ti nabídnou naši dobrou buchtu. Dobře. Doufám, že ji potom budeme třeba i dělat tady. Budeme ji říkat Havlíčková buchta. Jo, Havlíčková buchta. To zní zajímavě. Tak jo, tak my jdeme pomalinku, ale jistě zpátky tady do hotelu, protože bunkr je asi tak 20 metrů od hlavního vchodu.
Venku bylo celý týden krásně. Celý týden bylo krásný počasí. Dneska máme pátek a už se nám zatáhlo. Jak byste to zhodnotili, to celé natáčení tady u vás na hotelu? Je to náročný, máte náš obdiv. To... No ale my váš, opravdu. Protože samozřejmě strávit s filmovým štábem, který se vám motá pod nohami a všude vleze, kam může a furt někde něco přihazuje. Netrápilo vás něco, nebo nebyli jste si jako jistí v něčem, nervózní z něčeho? Tak jistí jsme si určitě nebyli, nervózní jsme byli hodně, ale je fakt, že ty si pohodář a celý ten tvůj tým je na pohodu, takže to samozřejmě se pak projeví i na nás a určitě na začátku to bylo hrozný, ale teď už se cítíme asi skoro přirozeně. Prosím tě, já se musím ještě na tebe obrátit s jednou věcí. Řekni mi ještě v rychlosti ten špalek. Ten, víš, ten recept na to hovězí? No jistě, to je taková dominanta po tom koleni tady, protože je to jídlo, které se hodně používá na ty naše společenské akce, kdy jsme prostě schopni těch 100 špalků třeba vydat do těch 30-40 minut, protože gro je, že ten špalek už je předpřipravený a my si ho předpřipravujeme, dělá se z hovězího krku, nakrájíme si ho na čtvrt kila, uděláme si základ z cibulky hodně tmavej, potom dolejeme balzamiko a vyrestujeme to, pak dolejeme víno, opět to vyrestujeme a pak to zalejeme vývarem, zase naším, poctivě taženým, doplníme tymián, česnek a rozmarín a dáme to na 14 hodin do konvektomatu na teplotu 80-85 stupňů. A? Vyndáš, zašokuješ, zavákuješ a pak přijede ti zájezd nebo přijede domluvená akce a dá se to zregenerovat a hezky dodělat do konvektomatu, připraví se gratin, kořenový pyré, já vím, aby mělo barvičku, to se dělá čerstvě. Víš co, já mám nápad, pojďme se na to podívat, pojďme si připomenout v rychlosti tenhle ten úžasný recept. Tak vidíš to? To je důležité si všechno připomenout, protože co? Člověk zapomíná, protože já vím, že v pondělí jsme měli koleno, v úterý byl ten krk, ten hovězí špalek, pak jsme měli panakotu, včera jsme měli ten kuřecí, co to bylo? Madeira. Kuřecí Madeira a dneska to za chvilku se půjdu převléknout do Londonu, protože dělám co? Tu tvoji buchtu. Tu moji buchtu, ale nebude jahodová, ale nebude. Bude s broskvemi. Brosková. No a tady, protože jsou velký plechy, tak to musíme udělat dvojnásob, tak doufám, že se mi to povede. Teda, že tady hodně hladových krků, všichni si dáme. No, tak ty jo. to je velká výzva tohleto, Evi. Já vám chci samozřejmě moc poděkovat, protože náš týden tady u vás se pomalinko listě blíží ke konci. Než se rozloučíme úplně, tak se teďkon odebereme do kuchyně. Půjdeme si něco dobrého, tedy jak jsme říkali, buchtu uvařit. No a taky se musíme rozloučit se všemi ostatními. Tak jdeme. Všechno připraveno, Pájs, ty to všechno zvládla podle receptury, kterou jsem ti poslal. Co vy tady děláte? My vás kontrolujeme. A těšíme se na to, jak to bude dobrý. Tak to je. No já bych to spíš udělal tak, že my vás teď pošleme podívat se třeba na plás, jestli to všechno funguje. A až to bude hotový, tak vás zavoláme. Co by se to náhodou nepovedlo? Tak my jdeme kontrolovat něco jiného. Tak jo, já jsem si chtěl hlavně zkontrolovat dávku cukru. Tak. Sladký, takže na cukru nešetří. Jo, takhle, máš rád sladký. No je, dobře. Tak no tak jo, snažte. My to tady s Pájou dáme do kupy a pak na vás houpneme, jo? Tak jo, jo, no. Tak hele, co to tady všechno máme? Vlastně klasický recept, který jsem ti poslal, tak to je na malý pekáč. My máme velký, že jo? Takže to je všechno dvakrát. Ale jednoduchý recept, který najdete na stránkách, samozřejmě na Facebooku, pořadu Dobrou chuť a neskupeřená cesta. Pájs, co tady tady všechno máme? Mám broskve. Ano, tak já budu počkej, budeme tady odsaď, jo? Takže to je dvojitá dávka mouky. Polohrubý mouky. Já si tam malinko nechám na vysypání pekáče. Necháš tam dobře? Tak dobrý, takže teď máme polohrubou mouku.
tadyhle máme cukr, což je půl kila, a jinak je to jedna čtvrtina. Říkám to správně, viď? Tak, přidáme. Tak, teďkon tady máme, tohle je prášek do perníku, takže dáme prášek do perníku, hopla, vanilkový cukr, když máte klasickou dávku, tak jeden, když máte dvojitou dávku, tak dva, šup tam s ním, přiměřeně, a tady máme jedlou sodu, jo? Tak, taky jeden pytlíček, když máte klasickou dávku. Tady máme, klasická dávka má 4 vejce, my teda tady máme 8, šup tam s ním mám. Tak, malinko sole, špitka sole, bylo-li nebo špetku sole? Ano, protože do každého těsta by mělo přijít trošičku sole. Jenom takhle holince, a tadyhle máme sůl, tak jenom tak lehce, přitlačíme sůl, tadyhle máme olej, tak zase samozřejmě je to dvojitá dávka, šup tam s ním, tak, to nám to ale krásně jde, viď? To nebudeme dát dovnitř. A tohle to je na vysypání toho pekáče, víš co, já ti tadyhle dám pekáč, tak ho rovnou můžeš vymazat. Tady máš to máslíčko na vymazání. Tak, a tohleto jsou broskve. Můžete použít jahody, maliny, nebo třeba třešně, ale zkuste si sehnat vypeckované třešně. No a tak já je tam takhle nasypu. Všechno. Všechno tam dáme takhle. Tak, já jsem je tam dal i s nálevem. Tady máme ještě další nálev, který tam přidáme potom podle potřeby, jak to bude hustý. Já mám prozbičku. Můžu? Ondro? Ano? Já tě tady vidím takhle průzre voka. Mohl bys mi přinést, prosím tě, jedno vaše výborné tankové pivo? Samozřejmě. Jo, ale prosím tě, jenom malý, jo? No. Tak jo, za chviličku se vrátíme, jen co to tady promísíme, jo? Se už máme krásně to těsto promíchaný, takže ho necháme lehoulince jenom tak jakoby proto promísit. A Ondro, hele, tak, tady máme to pivo. Jo, tankové pivo, báječně, děkuju moc. Hele Ondro, koukám, ty jsi se s tím ale vymazl. No, snažil jsem se. Krásná pěna. Děkuju moc. Tak to je Ondra, tady zdejší číšník, který samozřejmě opravdu s tím pivem umí zázraky. Prostě pivo je potřeba. To je taky umění načekovat toho, víš, Pajs? To je umění. Já myslím, že se mu to povedlo. Tak, na Ondru. Tak, ty jsi to tady vysypal, já se jenom cucnu. Tak, my jsme si tady vysypali takový ten pekáč. Když máte doma klasickou troubu, tak si nastavte na těch 200-220, pak si to malinko stáhněte na 180. A samozřejmě nezapomeňte si to vysypat. Vytřít máslem, vysypat polovinovou moukou a teď celou tuto hmotu, co tady máme, vysypeme právě do toho pekáče. My tady máme dvojitou dávku, protože máme dvojitý pekáč. Můžete poprosit, Pajs? Určitě. Tak, atla a teď to tam takhle hezky vysypeme. Tak, mi to vytřít. Hezky, nech to hezky rozptýl, aby se to samo rozteklo. Máčný. No a teď už jenom to dáme do trouby upéct. Ta doba pečení je podle toho, jakou máte troubu. Jestli máte elektrickou, samozřejmě bude to trvat jinak dlouho, než když máte třeba plynovou, která je třeba starší, nebo máte nějakou, já nevím, jaká ještě dneska trouba, nějaká kombinovaná, no horkovzdušná, prostě je to opravdu o tom, jakou máte troubu. Ale je to potřeba potom kontrolovat, například tím, že do toho píchnete čím? Špejlí, ano. A jestli se to bude lepit, tak to ještě není, a jestli se to nebude lepit, tak už to je. My tady máme konvektomat, tak to půjdeme do konvektomatu, teď to necháme takhle hezky prolejt. Už jsi někdy tuhle tu buchtu dělala, Pájo, znáš? Nikdy jsi nedělala. Ne. Taková jednoduchá. Já mám zase jednoduchý recept na panakotu. Já vím, jsme už se naučili, že jo. No ale všechny tyhle recepty najdete samozřejmě na facebookových stránkách a kde jinde než na stránkách pořadu. Dobrou chuť, anebo kuchař na cestách, anebo na stránkách Kocandic. Kocanda. Jo, to je tak dobrý. Tak jo, tak mi to jdeme dát do trouby. Tak co jí říkáš?
To vypadá to krásně. Úplně. Já už jsem i voněl. Už jsi voněl, veď. Voní krásně. Škoda, že to nemůžete cítit, protože to je fakt nádherná vůně. Hele, já to tady takhle začnu porcovat. A uvidíme, jak se nám povedlo. Schválně, jak vám bude chutnat, jo? Kačka už se těší, ne? Tak, počkej, já jenom takhle, abych se tam vešel. Tak, my jsme si přivedli fajnšmekra. Já koukám. Naší mlsalku, veď? No jo. Největší odborník na sladkosti v naší rodině. Já jsem myslel, že to seš ty. Já myslím, že povím. Hned po tobě. Tak to, teď už tomu rozumím. Teď jsem si zapomněl akorát špachtli, tak uvidíme, možná jsme ji mohli vyklepnout. Počkej, tak dáme tohle. No, nasypeme. Děkuju. Podívej, to vypadá. Ale popravdě. Konzistence, chuť. Tato těle. Tato chce. Je výborná, Káťo. Je tam úplně vyvážený poměr cukru. Jo. Na mě super. Nadech, ano. Výborná je tam ta broskev, je to krásně. Chutná ti to. Vláčný, šťavnatý. Tak přátelé, my se budeme muset bohužel pomalinko ale jistě s krásným hotelem Kocanda v Děčíně rozloučit. Já bych vám chtěl poděkovat za pozvání, děkuju moc. A samozřejmě hlavně bych vám chtěl ohodnotit to vaše koleno. Tu recepturu si za ten půl rok dotáhnu do absolutní dokonalosti. Lepší koleno, a to nechci kritizovat, jsem snad nejednou. Karle, díky. Není za co. Tak přátelé, dobrou chuť. Chceš taky hamiky, papiky? Nedám. Tak jo, tak na. Tak ale já ti věřím. Neboj, neutrnu. Hele, malá, chci jít ven. Jaký to je? Dobrý. Je to výborný. Já běžím za Káťou. Tak utíkej za Káťou. No a co by my jsme popřáli našim divákům? Určitě dobrou chuť. Aby jim to lépe trávilo než mě, aby jim to šlo do energie a ne do tuku. Takovýhle jídlo, aby byli svěží. Já si myslím, že jo. Jako ta buchta minimálně. Ta je fakt dobrá. Ta je. Povedla se vám. Tak to je taky samozřejmě zásluhou Páji, kterým jsme chtěli poděkovat, a nejenom jí, ale celému tvému kolektivu, který za chviličku se s náma rozloučí takovým symbolickým zamáváním, protože budeme muset odjet. Krásný týden. Ano. Snad ne naposled. Doufám, že ne. Takže jo, takže my si necháme chutnat, děkujeme. No a za chviličku se budeme loučit. Dobrou chuť.